Čau, tohle je Byt a napsal Kuba Juránek. Hezká písnička. Mám v pronájmu starý byt, někdy z konce století, kdo všechno mohl v něm asi žít. Někdy se ptám, když kávu usrkám, ledím na garniže, jak ti druzí tisíckrát. Můj kamarád jednu teorii zvláštní má, že v mých minulých životech jsem tu žil vždycky jen já. No to se ví, to mě vždycky pobaví, když se vracím nad ránem, tak tenhle byt je tím pádem má konečná. La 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 la. Můj děd v roce 85, když mi byli asi 3, vzal mě vlakem na výlet. Dodnes to vím, jedna fotka vypráví, jak mě drží tenhle pán, co matně vzpomínám. Až jednou já budu starý jako on, vezmu vnuka na peron a taky vyfotit vás dám. To se ví, až mu bude jako mě, tenhle byt si pronajme a stejná věc ho napadne. Nekonečná na konci cest je konečná, nekonečná je odpověď nekonečná, nekonečná. Chodby v myšlenkách, a když neslyšíš na lehni, tak je můžeš prozkoumat. Tam uslyšíš, co staré fotky vypráví, a že vypráví taky zdi a prázdná nádraží. Nekonečná na konci cest je konečná, nekonečná, je konečná, je odpověď nekonečná, nekonečná, nekonečná. Je odpověď nekonečná.